Ahojte krásky, vítám vás u dnešního videa a dneska mám tady takový jako speciální kouteček, jsem si tady našla, jak jsme měli dřív kuchyň provizorní, tak tady mám vlastně celou místnost volnou. Možná tady bude trošku ozvěna, tak nevím, jestli to bude OK. No uvidíme, až to budu stříhat, když tak se omlouvám za tu ozvěnu. No, řekla jsem si, že budu točit jako tady, že tady mám tak jako docela klid na to. A je tady taková jako holá zeď a docela dobrý světlo. No a dnešní video bude po strašně dlouhé době nákupový. Není toho moc, je toho fakt jako docela málo. Takový věci jako hlavně v akci, protože teďka hlavně nakupujeme do domečku, pořád ještě něco zařizujeme, ale teď po dlouhé době od srpna se to vlastně konečně trošičku jakoby zase ustálí a nebudou takový výdaje, protože jsme teďka dodělali kuchyň a celá ta půlka vedle je vlastně hotová. No, takže jsem si mohla udělat takovou trošku aspoň radost. Tak, čím začnu? Kosmetiky tu vlastně nemám skoro žádnou, protože prostě jsem to teďka nějak jaksi neutrácela, no. Takže to jsou takové fakt jako drobnosti od každého něco. Ale mám z nich radost, protože jako moc se do obchodu teďka vlastně nedostanu. Takže jako první tady mám sprcháč od Dermacolo, tady ty sprcháče jsou fakt super, strašně hezky voněj. Měla jsem ten kávový, no ten je úplně jako nejlepší, irská káva, to je prostě nejlepší sprcháč, myslím, že ho ještě doma mám. Pak jsem měla i ten s tím hroznovým jínem, myslím, to je, prostě vůrůvky, já teďka vůbec nevím, ale voní taky krásně, pak nějaký ten melonový, ten byl bezvadný, no a tenhle ten je taky naprosto skvělý, je takový jako svěží, citrusový, fakt jako vůně grepu a to já můžu jako. Citron ne, ten nesnáším, to voní vždycky jak jar, ale tohle je prostě fakt grapefruit a voní to nádherně. Tak jako další tady mám krém na ruce od Avono, je to tenhle ten s jasmínem, myslím, jasmín s vitaminem E a glycerinem, krásně hydratuje, není extrémně mastný, ale přitom fakt jako zvláštní tu pokožku. A jí se rychle střebává a používám ho na noc a ráno mám právě ty ruce takový jako fakt hebký potom a voní taky moc hezky, jako sice ty avoňácký krémy jsou vždycky jaký strašně silně ovoňaný mi přijdou, teda je málo, které jí snesu, ale tenhle ten je mi příjemný. Tak tuhle věc už myslím na díl a nevím, jestli mám ji ukazovala, no to je jedno, tak se omlouvám, jestli to ukazuju znova. Je to paletka na obočí od Freedomu, tahleta. Pro eyebrow light medium mám stín. No a jsou tam takhle čtyři takové přihrádečky. Tohle teda nevím jako, jestli je dobrý třeba pro takový ty jako světlý zrsky. Je to přijde takový strašně jako světlý ten stín, tak já nevím no. Nebo jestli to, když se to smíchá s jiným, tak by to třeba bylo jako dobrý. Nevím, tenhle jsem jako určitě nepoužila, ale míchám si většinou tyhle ty dva, ale teďka, jak jsem se obarvila zase na tmavě, tak mi sedí tahle ta, mám tuhle teďka, čistě jenom tuhle a myslím, že mi to sedí právě perfektně jako k vlasům. A pak je tady teda ještě gelík na zafixování a takovýhle štěteček a myslím, tam byla ještě taková pěti pinzetka, kterou já tady nepoužím, tu jsem rovnou vyndala. Ale ten štěteček, tím nanáším teda ten gel a pak to pročešu a je fakt super, vydrží to celý den. A konečně mi odstín sedí, že to není fakt extrémně tmavý. Je to fakt dobrý. Tak pak tady mám řasenku od Catrice, tuhle tu černou. No a ta je naprosto luxusní, já jsem z ní unešená. Je to teďka moje nejoblíbenější řasenka. Ten kartáček je naprosto suprovej, je teda silikonovej. Řasenka vypadá takhle, ten kartáček. Takový lehce zúžený. A fakt se s ním dostanete do vnitřku oka. I na spodní řasy krásně pročeše, zahustí, prodlouží, no jako ta je úplně bombastická. Já mu to tak přiblížím. Dělá fakt nádherný řasy. Takže tahle je naprosto bezvadná. Ještě s ní nafotím nějaký článek. Je to teda konkrétně řasenka Glam and Doll Volume Mascara. To je fakt bezva. Tak, pak tady mám masku na pleť, tělová a pleťová maska konkrétně a je to 100% francouzský bílý díl od značky Salos a ten je taky naprosto úžasný, už jsem o něm mluvila v mém videu o tom, jak se snažím zbavit akné a
je fakt super, fakt vytáhne takový ty nečistoty, vyhladí, no prostě bomba. Už po prvním použití vždycky vidíte nějaký jako rozdíly, fakt to vycucnupé, ten burčus spletí, takže taky doporučuji. A taky nebyla vůbec drahá, myslím, jestli kolem 150 nebo 100 dokonce, jenom teď fakt nevím. No, pak jsem si na doporučení jedné mojí odběratelky koupila tuhletu věcičku. Že by to mohlo prý pomoct akné, že slečně to právě pomohlo a ať to teda vyzkouším taky, je to za pár korun. A je to tenhle ten dětský krém od Averilu. Takže teďka zkouším, už od pátku používám, teď je neděle. A zatím jako mi to nedělá špatně na pleť, pleť krásně jako hydratovaná a začínají se mi ztrácet i takový ty jako pupínky, co jsem měla takový jako načatý od pátku a už mizely. Takže myslím, že to nebude na škodu. Vlastně logicky by to mělo být jako dobrý právě na to akné a takhle na pleť. Je to pro miminka, který mají podrážděnou pleť, takže by to mělo sklidňovat pleť, takže i akné. A je to vlastně dělaný na tu úplně nejmější pokožku, takže s mým ksichtem by to nic špatného udělat asi nemělo, spíš naopak. Takže jsem fakt zvědavá, jaký to bude. Pak tady mám novou voňavku a to je od Avonu Viva La Vita. Tenhle ten parfém, nebo je parfémovaná voda, není to přímo toaletka, myslím, že to je parfémovaná, jo, je to parfémovaná voda a voní strašně hezky a celý den vydrží ta vůně, ještě když přijdu z práce, tak ji cítím na sobě a teďka je moje oblíbená, používám celkem každý den. To byly asi všechny kosmetické věci. Ještě ne. Jo, ještě jsem si vzala zase můj oblíbený čistící micelární gel od Garnieru, který používám na odličování. Netráždí pleť, je bez parfumace, takže je to super a odličí úplně všechno. Čemu jsem neodolala a musela jsem si to vzít, bylo to teď v akci a je to kokolíno. Já miluju kokolíno, hlavně taky to třešňový a pak ještě to vanilka, myslím, se sandalovým dřevem, jestli to bylo. A tohle je vůně. Nějaký Snapdragon a patchouli, takže patchouli a nevím, co je Snapdragon. No, nevím, prostě tahle ta vůně a voní moc hezky, schválně. Teď jsem vyprala prádlo, já to musím jít vyzkoušet, jestli to voní hezky. Tak, mám tady vybranou utěrku. Je. Yeah. Voní to fakt hezky, takový úplně svěží, čistý. Takový voní mám ráda, fakt jako parádní. Tak ta bude dobrá. Dál jsem si vzala čistič na záchod a mě se právě osvědčil a dobře se mi používá tady tenhle ten DAK. Taky ho měli právě v akci v Tetě. A já mám doma teďka nějaký zvoní z nějakých květin nebo nevím co, je takový růžový obal. Voní to nádherně, fakt tam provoní a dobře to vyčistí a dostanete se s tím právě i takhle do těch okrajů, což je fajn. A tady to nevím, jak voní. Mělo by to být zase nějaký, aby to neměl nějaký můj sprkáč. Tropical Sunshine a taky tam vidím právě nějaký grapefruity. No. Budu čuchat přípravku na záchod. Jo, takový svěží. Voní to spíš, tady to už voní víc, jak ten jar. Takže ještě ten sprcháč, ale jo, bude to mě hezky, to bude takový svěží. Už to mám takový jako drobnůstky. Z Hauspezy jsem si koupila takový prostírání. Je to jenom taky čistě oranžový. Taková jako síťovina, je taky, mě to přijde jako pogumovaný, nevím, ale vypadá to na stole moc hezky, koupila jsem si jeden i na konferenční stolek, takže mi to tam jako všechno ladí, takže ten je fajn. Pak jsem byla v Pepku a potřebovala jsem nějaký skleničky pro návštěvy na kafe, takže jsem vzala 4 takovýhle skleničky, tady ty vysoký. No a jelikož máme i málo desertních talířků, tak jsem vzala v Pepku ještě takovýhle, taky 4 talířky a jsou hrozně hezky. Má tam právě takový taky kytičky, tyčičky, moc pěkný. Pak jsem byla v Kiku a tam jsem si odnesla tady tenhle ten řetízek. Na konci právě má takovýhle přívěšek, jinak je to takový tenký. A myslím, že nebude moc dlouhý, že bude takový jako kratší. Vypadá bude hezky, že tak jako ozvláštní zase trošku ten outfit a stále jsem jenom 60 korun, 55 korun, což je super. No, můj jediný kousek oblečení, vlastně dva kousky mám, jeden mám na sobě,
to jsou tyhle ty tepláky z Lidlu. Já nevím, na koho tam to oblečení šiju. Mně to přijde všechno takový aspoň o číslo, o dvě čísla větší, než by mělo být. Jako obvykle mám třeba i na spodek třeba M-ko, vzala jsem si S-ko a snesla bych klidně i XS-ko, protože jako tepláky jsou docela široký. Jako ještě bych snesla i menší. No a jsou mi i tak trošku jako delší, ale jsou pohodlný. Mají šňůrku právě takhle v pase, takže mi jako nepadají, tak aspoň že tak. No. Pak mám zpětka tyhle ty papučky Friday a jsou strašně teploušky, měkoučky, pohodlný, tak se z nich dobře doma chodí. No a ještě mám tady jeden kousek oblečení a to je tahle ta halenka z Pepka. Měli sladěnou ze 189 na 119 a mně přišla právě taková jako zajímavá a hlavně ta barva je hrozně hezká, taková pudrová, růžová. A ona teda je strašně muchlaná, je to takový blbý materiál, musím ji pořádně vyžehlit. A má právě takovýhle jako volánek. Právě takhle volánek, až po rukávy. Vzadu to má teda takhle jako zapínání a rukávy to má dlouhý a takhle úplně na konci na gumu. A mně to právě přišlo strašně hezky, když jsem si to právě zkoušela, tak jsem měla černý džíny a já jsem si do nich právě tak jako zakasala, ale jestli jsem to podkasla ještě a vypadalo to strašně moc jako pěkně a přišlo mi takový jako neobyčejný kousek, že to všetníku moc jako nemám a no, moc na tu módu jako nejsem, mě se začal obyčejný pohodlný kousky, ale tohle je takový zase trošku na ozvláštnění a fakt to je právě hezky a myslím, že jako s tím řetiskem by to mohlo vypadat moc hezky. Já mám strašnou radost, co jsem strašně dlouho jako už potřebovala, byla nová kabelka. Říkala jsem si, že už si musím koupit novou, protože ta moje je úplně taková dodělaná, hnusná a asi 100 let stará. Snad ještě na střední jsem mu nosila. No, prostě jako dokud to všechno vždycky drží, tak prostě se toho nevzdávám. No ale už to fakt chtělo jako něco hezčího, takže jsem si vzala tohle tu černou. Je taková jako širší a má takhle jako tlustý pevný uši, myslím, že by se nemusela rozpadnout a k tomu má teda i ještě takhle takový ten crossbody, ten popruh, tady teda pořád asi nebudu, možná nevím, jestli ho tam vůbec nechám, možná jo. Tady to má takhle kapsičku a předu je to takový takhle zvláštní, jako to má vzor. A je fakt veliká, jako tam se toho vejde. A stála jenom 350 Kč a je z kejku. Takže s tím mám obrovskou radost a bude vypadat fakt moc hezky. Tak mám konečně něco zase hezčího. Sláva, aleluja. A pak už mám jenom takové jako blbinky. Toho mi teda koupil Tom. Poslala jsem, že chci teda koupit něco na sázení rajčátek. No, takže mi koupil takhle rajčátka. Takže budu sázet. Dneska bych to měla zasázet. No, aby mi to stihlo taky vyrůst, pak jsem to stihla zasadit do záhon, až bude hezky. No, takže budu sázet tady tyhle ty ruštičkový, pak normálně šery a bude takový ty klasický rajčata. K tomu mám teda kelínky. No a vzala jsem pak i řetkovičky, až bude hezky, tak se bude sázet. No a blížím se Velikonoce a mám tady poslední věci, tak jsem vzala tady tyhle ty žlutý kuřata, kýčovitý. Ale je to velikonoční, takže mám kuřátka, musím si pak vypěstovat popily. Pak jsem vzala takovýhle dekorační na zapichování vajíčka. A pak ještě takovej další super klíč na zavěšení kohoutí. Taková, nevím, já vůbec nevím, jak to může vypadat, to mě teda zajímá. Jak to bude vypadat, až to vydám z toho. Takže jsou to takhle dlouhý kohouti. Oh my god. No. Možná někam na zeď to zavěsím, tak jako jenom po dobu těch Velikonoc. Je to takový trhlý jarní. No, dobře, no, dobře. Tak to nějak přežijeme po Velikonocích. Tohoto už je teda celý video.
já doufám, že se vám líbilo. Mě už docela bylo právě natáčet tady ty nákupový videa, to mě vždycky strašně bavilo. No ale teďka jako se toho tolik nesejde, aby to bylo na video. Tak teď jsem si tak řekla, že to tady po baráku pozbírám, co jsem tak jako postupně koupila. A jo, něco z toho nakonec vylezlo a nakonec to zase strašně dlouhý video, protože se tady vykecávám. No takže já doufám, že se vám video líbilo, těším se samozřejmě nějakého dalšího, když tak mi napište, jaký videa byste chtěli a chtěla bych zase začít jako víc točit, no, protože mi to docela chybí a teďka by na to mohl být už takový jako větší prostor, když už vedle není tolik práce, takže bych se na to točení zase mohla jako víc dostat, takže mi napište nějaký návrhy a já se mačím zase příště, mějte se krásně a ahoj!